Ale dneska tady bude tutoriál, jak si udělat na tapetě, spíš ne, jak si udělat Minecraft. A dneska to budu muset mít na celé obrazovce, protože nevím, jak to udělat, aby jsem to neměl. Já si vezmu svého operátora. Tak, vyhledáte si tady ulož to. Jestli to tady nemáte, tak si napište tady ulož to. Musím najít, že to. Tak. Klikněte na tohle první odkaz. Potom se vyhledáte Minecraft. A kdybyste chtěli další tutoriály, tak dejte hodně lajků. Počkej, jakou chcete? Počkat, teď na 16. Tečka. 16. Tečka. Třeba 1 ne. 0. 2 spíš. Tak. Vyhledáte si. Kliknete na ten první odkaz. Nemá to žádný obrázek, to si nevšímejte. Dáte tady toto za 17 sekund, protože ti, co chcou platit, tak ať si platí, mi je to jedno. Já za to nemůžu. Někteří si to za to doplatí, ať to mají rychlejší. Já za to nemůžu. Dáte si toto, dáte ukončit operu, ti, co mají takovou operátora jako já. Přitáhnete si ten Minecraft tady. Kliknete na něho. Dáte spustit. Dáte next. Dáme ano. Žádný již neexistuje, dáme finish. A máte Minecraft. Jenom dáme spustit. Next. Počkej, finish. A spustí se jo. Tak smačkneme ho. Tady dáte next. Install a stahuje se vám Minecraft. To trošku bude trvat. Takže se uvidíme, jak to bude hotové. Ano. No, tak to je rychle. To je takhle rychle. Finish. A tady máte launch. Ten zapnete upgrading launch. Značíte se vám to. A můžete klidně odstranit ten Minecraft na 16.2. Ten Minecraft launch neodstraníte, to je ten Minecraft, který jste si stáhli. Počkáte si. Natáčím už 3 minuty. Myslím. Já se dělám. Počkáme si. Tak počkáme si, jo, už to je tak rychle. Počkáme si ještě. A máte Minecraft. Takže se mi líbil tenhle tutoriál. Ale tady se musíte i přihlásit. Nevadí lidi. Tady se musíte i přihlašovat. A jestli se vám líbil tenhle tutoriál, sdílením prozatím čus. A mějte se dobře.